Obsáhla a rozmanitá sbírka nevysvětlitelných, neuvěřitelných, záhadných, tajemných a často děsivých jevů, které člověka provázejí po tisíciletí, aniž by jim přišel na koup. Někteří lidé náhle sami od sebe vzplanou, jiné zase oheň nespálí, mrtvoli vypadají i po staletí jako živé, celé vojenské jednotky se rozplynou ve vzduchu a tak dále a tak podobně. To a ještě mnoho jiného Viktor Farka spoutavě líčí a zcela střízlivě zkoumá na základě svědectví a dokumentů od antiky až po dnešek. Většinou jsou řešení jednotlivých záhad neuspokojivá, ale přesto autor ukazuje, že vlastně i ty nejpodivnější záhady zapadají do podivuhodného obrazu světa. Zároveň poznáváme, že svět, ve kterém žijeme, je daleko fantastičtější, než jsme si dosud uměli představit. Viktor Farkas Nevysvětlitelné záhady 12. část Celá série fenoménů se odehrála v srpnu 1960 kolem 20-letého Jimmyho De Bruina, který pracoval v blízkosti jeho africké farmy Daito. To, co začalo jako poltergeist, tedy fenomén PSI, vyústilo v krvavou noční můru, která by mohla pocházet od nějakého současného scénáristy. Postup událostí je popisován v Reuters News agenci z White River a zakládá se na výpovědích policejního šéfa Johna Vesla a několik dalších očitých svědků. Vesl a tři konstáblové byli zavoláni na farmu, aby přišli na kloup mysteriózním příhodám. Předměty tam poletovali, někdo provozoval jakési neplechy. Sotva přišli, spadla z police před nechápající policisty velká skleněná mísa a s rámusem se rozbila. To byl úvod. Úředníci se vůbec nedostali k pořádnému vyšetřování, protože hlasité výkřiky přivolali do vedlejší místnosti. Tam se mladík Jimmy Debruyn zmítal v krutých bolestech. Jejich pramen byl viditelný, nevšak jejich příčina. Zatímco policisté nevěřícně civili na chlapce v krátkých kalhotách, na Debruynových nohou se otvíraly dlouhé řezné rány. Na zem proudila krev. Dění bylo záhadné. A tak oběť trvale pozorovali. Příští den se jeden řez objevil na prsou chlapce. A sice pod jeho bílou košilí, která přitom zůstala nepoškozena. Dva detektivové stáli vedle, pozorovali to a byli jako opaření. Tyto útoky, nebo jak by se to mělo nazývat, mučili Jimmyho de Bruyna po celé dny. Z ničeho nic se objevující jizvy měly všechny rysy říznutí ostrým nástrojem, břitvou nebo dokonce skalpelem. Politování hodný mladý muž si je v žádném případě nemohl způsobit sám. Musel by ten více než nepříjemný kouzelnický trik provést před policisty, kteří ho podezřívavě pozorovali a byli velmi zkušení v odhalování i těch nejrafinovanějších ukrytých nožů a podobných nástrojů. Šílenstvím se vše vysvětlit nedá. Fenomén stigmatizace snad, ale jak s velkými ústupky. U jiných záhadných útoků, které však nebyly vždy tak brutální, je vysvětlení ještě obtížnější. Navždy zůstanou například tajemstvím akce neviditelného vlasového fetišisty. V Religio Philosophical Journal se 4. října 1873 dočteme o děvčeti z Menemonie ve Fiskonzinu, kterému byly z ničeho nic ustřiženy vlasy až u hlavy a ještě k tomu zmizely. Světkem byla matka dítěte. No dobrá, dalo by se říci, jedna paní povídala. To však může platit i o zprávě biskupa Jamese Pika ze San Franciska, kterou otiskli v The Other Side v roce 1969. Popisuje případ pomocnice v domácnosti, která jednoho dne rána zjistila, že má dorovna ustřiženou část vlasů. To se opakovalo o příštího dne. Ku jeden z ustřížených pramenů nalezla o tři týdny později na nočním stolku. Moc průkazná taková vyprávění přirozeně nejsou, když je posuzujeme odděleně. Pozoruhodné pouze je, že strach z ustřížení vlasů má dlouhou historii. Už po staletí jsou v Číně celé oblasti občas zachváceny panikou, týkající se vlasové okrasy jejich obyvatel. V Šangaji, Nankingu i jiných městech zacházeli lidé ze strachu před fenoménem kradoucím vlasy tak daleko, že si mimo dům vlasy drželi oběma rukama. V prosinci roku 1922 došlo ke stejné masové hysterii v Londýně. Pravděpodobně tu skutečně šlo o masovou pomatenost, ale přesto je z následujícího důvodu to podivné. Téhož roku se v Londýně tři muži stali oběťmi neviditelného útočníka. 16. dubna 1922 prohlásil jeden muž, který byl s bodnou ranou v týle dopraven do londýnské nemocnice Charing Cross, že mu co si způsobilo bodnutí, když zahýbal z Coventry Street do příčné ulice. O několik hodin později přivezli dalšího muže. Zranění, místo činu i postup událostí byly stejné. A na téže křižovatce poskytlo zranění ještě třetího chodce. Co se tu skutečně odehrálo, zůstalo neznámé. Normální to však v žádném případě nebylo. Tak o události lze číst v časopise The People z 23. dubna 1922. Celá paleta nejrozmanitějších útoků postihla 12-letého Harryho Phelpse ze Stratfordu v Connecticutu, tento případ z roku 1850 patří k nejznámějším toho druhu. Na chlapce létaly kameny, byl z ničeho nic zdvihán do výšky, takže narazil hlavou do stropu místnosti, nebo venku skončil v koruně stromu a přitom mu neviditelná ruka systematicky trhala šaty. Byl vržen i do vodní nádrže. To vše před svědky. Teď uděláme tečku. I když se zdá, že se kolem nás plíží neviditelní nepřátelé, vždy připravení mučit lidi způsobem, který je obvykle vyhrazen jen příslušníkům stejného druhu, nebo si z nás tropit kruté žerty, tak je to čirá hypotéza. Ani nepříliš pádná. Řezné rány a kousnutí si můžeme způsobit sami. Ne pomocí nožů nebo něčeho takového. To by světkům sotva ušlo. Nejbrž silou ducha. Co ta dokáže, to už jsme poznali. Až potud, dobrá. Ale přesto musí být ve hře ještě něco dalšího. Už sám případ z roku 1761 nezapadá do schématu. A existují i jiné, i když nejsou blíže zkoupány. Dávají podnět k zamyšlení a to nám musí stačit. Je docela dobře možné, že například hejno Kachen v roce 1966 na St. Mary City bylo rozdrceno v letu stejnou silou, zlou mocí, nebo čím vlastně, jaká v roce 1761 rozdrtila mladou sběračku dřeva jakoby obrovskou pěstí. Mrzačení dobytka může patřit do jiného oddělení neznámého a fantomy, které kradou vlasy a koušou do třetího. Stejně oprávněná je jakákoliv jiná kombinace. Už přece známe problematiku zařazování podobných jevů. Naštěstí se tím nemusíme trápit. Jak spolu jednotlivé fenomény souvisejí, nakonec není rozhodující. Nám jde o zjištění, zda jsou vůbec skutečně nevysvětlitelné. Nicméně existující. A tak tomu zřejmě je, Díky tomu můžeme dále sledovat základní myšlenku této knihy. Pochopit, že svět je daleko podivnější, komplikovanější a klamavější místo, než předpokládá metodický badatelský duch a ten už zrodil i vážné obrazy světa, které nelze označit jinak, než jako exotické. Pokus o dílčí bilanci. Tím se okruh naší inventury uzavřel. Je jasné, že mnoho čtenářů leco zpostrádá. Například otázku UFO a tím i takzvané bohy astronauty, po kterých už dvě desetiletí pátrá švýcar Erich von Däniken a přitom pořád znovu nalézá podivodné věci, což rozčiluje archeology a další klasické vědce. Toto opomenutí není žádná náhoda, protože zde před sebou nemáme nic nevysvětlitelného. Otázka, zda každý pozorovaný světelný jev je mimozemská vesmírná loď, má stejně akademický charakter jako diskuze o prehistorické přítomnosti mimolidských astronautů na naší planetě. Všechno to není nijak tajúplné, je to pouze sporné. Když se Erich von Deniken provokativně ptá, jak byli indiáni schopni postavit neznámé skalní město ležící téměř 4000 metrů nad peruánskou pevností Inku Sacsayhuaman doslova na hlavu, což je podnik, před kterým by naše technologie musela kapitulovat. Pak archeologové skřípou zuby a inženýři přecházejí na jiné téma. Když nějakého vědce konfrontujeme s otázkou, zda světelné a další jevy na měsíci, které jsou astronomii známé už po staletí a které dokonce dostali svůj vlastní vědecký termín, přechodné měsíční jevy, by mohly být náznakem, že nějaká cizí civilizace na měsíci prostě dobývá suroviny, pak nedostaneme jednoznačně zápornou odpověď. Jenom nespočetné kdyby, a ale. Jedním slovem, to není problém vhodný pro tuto knihu. Mimozemšťané možná přistáli na Zemi, nebo také ne. Bozy astronauti možná manipulovali z geny našich opičích předků, aby vyrobili homo sapiens, nebo také ne. UFO možná po staletí pozorují Zemi jako sídliště nebezpečně šíleného druhu, nebo také ne. A co má být? Pokud dříve sami sebe nevyhodíme do vzduchu, pak i my v budoucnosti budeme znepokojovat vesmír a pravděpodobně se staneme bohy astronauty pro mimolidské živé tvory, pokud je nezotročíme nebo nezlikvidujeme. Pochybovat vůbec o možnosti mimozemského života to připomíná vtip o těch dvou blechách, které si kladou otázku zda existuje život na jiných psech. V podstatě samozřejmě vůbec nic není skutečně nevysvětlitelné. Všechno musí spočívat na nějakých přírodních principech, jinak by to byly čáry nebo strašení. Těch jsme si zatím nevšímali a ani nadále nebudeme. Jde nám o nový rozum bez hranic, který přijímá fantastické jako součást obsáhlejšího obrazu světa, jehož zákony známe jen částečně a který se odrací od absurdity. Musíme vzít na vědomí, že podivuhodné patří na denní pořádek. Ani ve vzduchu, ani na vodě, ani na zemi nevíme přesně, co se kolem nás děje. Kdykoliv se může stát cokoliv, a také se to děje. Mnohé je jenom bizarní, jiné hrozivé a lecos i smrtící. Ale to je úder blesku nebo zemětřesení také. Proč tedy zavírat oči? Na okraji propasti, kam se pět miliard lidí jako zástup lumíků přímo hrne, si nemůžeme dovolit řešit zítřejší problémy pomocí myšlenkových struktur včerejška. Odhoďme klapky z očí, a mysleme nemyslitelné. Jen pro procvičení. Můžeme to ještě potřebovat. Příroda je přitom partnerem, nikoli nepřítelem. Vzpomeňme na obvyklé představy moderní fyziky, které poskytují zdravému lidskému rozumu nestravitelnou stravu. Náš svět neexistuje, leda, že ho právě pozorujeme. Pravděpodobnost se řídí zákony náhody, Elementární částice také, elektrony o sobě nějakým způsobem zájemně vědí, kosmické objekty, mnohokrát citované černé díry, se obrovskou rychlostí smršťují a to neustále. Náš vesmír je domovem polomrtvých nebo položivých koček. Tak to už stačí, myslíte si teď asi. Nikdo, ani kočka, ani člověk, Nemůže být napůl mrtvý nebo napůl živý. To by bylo něco jako polotěhotná. Velmi správně. Schrödingerova kočka to však přece dokáže. Na začátku jsme už o tomto bájném zvířeti slyšeli, když jsme vzpomínali na Laplaceova démona, který stejně jako dotyčná kočka představuje určitou analogii. Erwin Schrödinger, jeden z otců kvantové fyziky, kterého mnozí staví na úroveň Einsteina, není znám zdaleka tolik jako Einstein. V Rakousku se těší velké oblibě, ovšem především proto, že je vyobrazen na tisíci šilinkové bankovce. Při dotazu po Schrödingerově kočce by se mnozí domnívali, že se jedná o domácí zvíře tohoto slavného fyzika a nositele Nobelovy ceny. Není tomu tak. Schrödingerova kočka představuje myšlenkovou konstrukci, která znázorňuje, jak nepředstavitelné a pro nás iracionální jsou zákony v subatomárním světě, kde divoce tančí vlny hmoty, které zde mají vrchní velení. To, co nás mate ještě víc, je, že náš velký svět spočívá na tomto mikrosvětě. Přesto se obě roviny nedají zaměnit. I když leciaký sci-fi příběh a dokonce i jedna série slavných německých komiks o Nikovi astronautovi z 50. let vychází z myšlenkového modelu atomu jako mikroskopického slunečního systému, bohužel to vůbec neodpovídá skutečnosti. Škoda, ten seriál byl napínavý. Jak to, že atomy nejsou miniaturní sluneční systémy? Představa nekonečné řady pokračující směrem nahoru a dolů naše sluneční systémy by zase představovaly atomy nějakého supersystému, a ten zas a tak dále a tak dále. Má to v sobě něco negativního? To sice má, jenže skutečnost se podle toho neřídí. Je to zřetelné na příkladu. Kdybychom vzali kus ledu, zahřáli ho, až by se vypařil, a pak zase převedli páru do pevného skupenství, vznikl by zase led. To znamená, že konstelace typické pro atomy ledu zůstávají nezměněny. To je stabilita, která je slunečním systémům zcela cizí. Kdyby se například promíchala mléčná dráha, byla by charakteristika jednotlivých slunečních systémů navždy zničena. Atomy naproti tomu vykazují pevnost, které v makrokosmu hvězd a planet nic neodpovídá. To je naše štěstí, protože bez této stability by neexistovaly žádné prvky, a my už vůbec ne. Za tuto stabilitu, udržující strukturu a tvořící vzory, je odpovědná zvláštní vlnová povaha elektronů, které působí ve světě stolů a hor podivně, ale činí svět možným. Tím už jsme se dostali zase ke Schrödingerově kočce a nemožnosti takové zvíře skutečně chovat v domácnosti. Jedná se přitom totiž o pravděpodobnostní vlnovou formu, která se stala kočkou. K tomu si musíme říci více. Dotyčný pseudokocour je hlavní postavou myšlenkového experimentu Ervina Schrödingera. Pokusné uspořádání by obsahovalo bednu, nádobu s kyselinou kyanovodíkovou, mechanismus k uvolnění jedovatého plynu, hodiny, Geigerův počítač a radioaktivní substanci. Jsou jen dvě možnosti, každá s šancí 50 ku 50. Když radioaktivní prvek v průběhu jedné hodiny vyšle částici, Geigerův počítač to zaregistruje, aktivizuje příslušný mechanismus, kyanovodík se uvolní a kočka zemře. Když v průběhu hodiny nedojde k emisi částice, nestane se nic, kočka žije. Zatím to nezní příliš humáně, ale je to pochopitelné. To trapné teprve přijde. Zatímco nikdo nemá potíže s tím, aby si představil stav kočky po dobu oné hodiny, nebere to kvantová fyzika na lehkou váhu. Ptá se, co se děje s kočkou ve tmě bedny? S našimi makroskopickými předoucími přáteli by se nedělo nic tajemného. Schrödingerova kočka je ale modelové zvíře z mikrokosmu, které bylo do našeho světa přeneseno, je to pravděpodobnostní vlnová forma s nohama a ušima. Pro ní platí zákony ze spodu, a ty jsou jiné než ty naše. Kočka prezentovaná jako vlnová rovnice je v době, kdy je její osud ještě nejistý, podle zákonů kvantové fyziky de facto polomrtvá, respektive položivá. Dokud se někdo nepodívá, vzpomínáme si na hypotézu pozorovatele, podle kterého neexistuje nic, co není pozorováno, vede nešťastná kočka jakýsi položivot. Když se někdo konečně podívá, zhroutí se vlnová funkce, která umožňuje pouze pravděpodobnost jednoho nebo druhého výsledku pokusu a zvíře buď vyskočí ven, nebo bude mrtvě narozeno. Od chvíle postulování tzv. kočičího paradoxu probíhá mezi teoretickými fyziky spor, zda se jedná o matematickou hříčku nebo o skutečnost. Kočka dostala do konce lidského druha, který se jmenuje Wignerův přítel. Onen přítel je myšlenkový výtvor fyzika Eugena Wignera, který kočku při experimentu nahradil člověkem. Zatímco přeživší kočka sotva může podat zprávu, zda se v bedně během hodiny vznášela v nějakém mezistádiu rovnovážných pravděpodobností, člověk toho by byl schopen. Pokud by to neschytal. Kočičí diskuze už zatím do se dostala na úroveň, která dělá z Alenčiny říše divů nechutně normální krajinu. Zatímco podle obvyklých představ rozumní kvantoví fyzici pokládají kočičí experiment za čistou matematiku bez vztahu ke skutečnosti makrokosmu, odkazují jiní na myšlenkové experimenty Johna Bella a Klausera s Friedmanem, podle nichž pouhé pozorování působí skutečné změny reality. Nechceme se zde zaplést do houštiny nepředmětnosti. Věřte mi, tak to je. A přijde ještě něco lepšího. Mnozí kvantoví teoretici nezůstávají stát v půli cesty. Superdeterministická interpretace kvantové mechaniky říká, že osud kočky byl stejně už od velkého třesku předem rozhodnut. Nic, co pozorovatel dělá, to nemůže změnit, protože přece i on je naprogramovaný. Ještě originálnější je myšlenka že vesmír mimo pozorování vůbec neexistuje. V tomto obrazu světa rozhoduje o osudu kočky jedině okolnost, jak se cítí pozorovatel. Jeli optimistou, zvíře žije. Máli sklony k pesimismu, nepomůže kočce ani devět životů. A tak to vesele bude pokračovat. Hack Everett, John Wheeler a Neil Graham se domnívají, že ve skutečnosti by tu byly dvě kočky. Jedna živá a jedna mrtvá. Protože se vesmír při každém rozhodování ano-ne prostě rozštěpí. Jiní zase logicky a důsledně prodlužují řetězec pozorovatelů, na čež nějaké konečné zhroucení vlnových funkcí není vůbec v dohlednu. A tohle, milí přátelé, je realita. Budeme-li se držet stranou vědeckých hádek, které se pohybují v podezřelé blízkosti otázky, kolik andělů může tančit na špičce jehly? Nám stačí následující poznatek. Kočka, kterou lze hladit, není pravděpodobnostní vlnovou formou a pravděpodobnostní vlnovou formu nelze hladit. Tečka. Záměrně jsem podrobně uvedl tento více než abstraktní koncept teoretické fyziky, i s některými způsoby jeho rozvedení, která jsou ještě podivnější. Je to příprava k dalšímu kroku. Skutečnost, jak se ukazuje na Schrödingerově kočce, a nejen tam, není žádný stabilní útvar, ale je tím, za co ji právě považujeme. Je to nezvyklá představa, ale je to tak. Tato představa má i své dobré stránky. Člověk ztratí ostych před spekulacemi. Je-li vesmír tak jako tak bláznivé místo, jsou-li přírodní zákony protismyslné a v hlubinách atomů tvrdě vládne náhoda, nemusíme před fantastickým zavírat oči. A co víc, můžeme se pokusit, aby si fantastické podalo se Schrödingerovou kočkou packu. A přesně to chceme udělat. Žádné strachy. Nemá být dosaženo pseudovědeckého obrazu světa nadspaného neviditelnými mučiteli dobytka, nebeskými řezníky, poselstvími z onoho světa, sebeupalujícími se melancholiky, jasnovici, vznášejícími se osobami, telekinety a podobně. K čemu také? Na to by museli být pojednávané fenomény jednoznačně vysvětlitelné, a to právě nejsou. Zatím ne. Udělejme ale něco jiného. Chápejme neznámé jako sadu dílků ze skládačky velkého obrazu. Sada však vůbec není kompletní. Spekulujme trochu, ale ne bez opory. Kam by ten nebo onen dílek mohl zapadat a jak by mohli vypadat ty chybějící. Přitom narazíme ještě na leciaký fenomén, který některým unikl. A na další část třetí: Svět bez hranic. Masky živého. Ukázala se nám početná bílá místa na mapě vědy. O dalších pravděpodobně ani nevíme. Šance na doplnění mapy nejsou tak špatné, ovšem ta chvíle je jistě ještě daleko. Co budeme dělat do té doby? Pěkně se opřeme v křesle a budeme prostě uvažovat. Zcela nezávazně. Že nejsme jedinou formou života na Zemi, to víme. Možná, že v dohledné době budeme, jenže stále se ještě s námi o Země kouli dělí miliony jiných bytostí. Otázka. Známe je opravdu už všechny? V předmluvě jsme zodpověděli kladně, teď už si ale nejsme tak jistí. Samozřejmě stěží narazíme na nějakou náhorní plošinu, kde velcí ještěři přežili miliony let, jak to popisuje Sir Arthur Conan Doyle ve svém románu Ztracený svět, ale živé skamerněliny se objevují stále znovu. Pomysleme na legendární rybu Latimeria chalumnae, která by vlastně měla být vymřelá, i když zoologové mají určité námitky. Ostatně i drak Komodo platil ještě v našem století za mýtus, pro který není místo v katalogu druhů. Až do doby, kdy americká expedice ve 30. letech naštívila Indonésii a jednoho takového draka, Varana, přivezla živého. Co všechno nám ještě uniklo mezi prsty? Konečně jen malé procento zemského povrchu je skutečně probádané. O mořích ani nemluvě. Zhodněme se vzhledem k jinak gigantickému množství poznatků na neutrální formulaci. Víme toho o bratech zvířatech v jejich milionech forem poměrně dost. Ale nevíme všechno. co se může odehrávat nám přímo pod nosem a přesto nám unikat. Pomysleme jen na delfíny. Obdivujeme jejich úžasné výkony při představeních a jsme jim vděční, když nás v přírodě z troskotání lodi odtáhnou na břeh nebo dokonce ochrání před žrelky. To všechno už se stalo. To nám samozřejmě nebrání. Abychom je masově vybíjeli nebo je zneužívali k vojenským účelům. To druhé se ale daří jen nedostatečně, protože jsou zřejmě příliš hloupí na to, hloupí v úvozovkách, aby například odlišili nepřátelské ponorky od vlastních. Otázka: Jsou opravdu tak hloupí? Ve skutečnosti nemůže žádný vědec s absolutní jistotou říci, zda se delfíni a jejich příbuzní mohou měřit s naší inteligencí nebo ne. Jestli to umí, jsou v každém případě dostatečně chytří na to, aby to udrželi v tajnosti. A tak s nimi sice provádíme kdejakou hanebnost, nepřipravujeme jim však onen osud, který máme přichystán pro každého konkurenta, jenž by s námi chtěl soutěžit o titul koruna stvoření. O rostlinách jsme ještě vůbec nemluvili. Dnes už dosti slavný Cleve Baxter, přední americký expert na detektory lži, vyvolal svou hypotézou o tom, že naši zelení přátelé jsou schopni komunikace, nejprve nevěru a výsměch. Mezitím smích utichl. Baxter a jeho následovníci dokázali v řadě experimentů, že rostliny skutečně jsou mezi sebou nějakým neproskoumaným způsobem ve spojení a že ověřitelně reagují na emoce, které k ním člověk cítí. Rostliny rozkvétají, aby udělali radost lidem, kteří je mají rádi. Rostliny vysílají a přijímají signály, možná dokonce i ve smíru, o některých někteří fyzikové míní, že jsou rychlejší než světlo a mohly by v budoucnu sloužit jako hyperrádio na mezihvězdné vzdálenosti. A to je pouze špička ledovce. Pravděpodobně je výsek toho, co jsme pochopili, stejně skromný jako rozsah. O šíři nelze mluvit. Našeho smyslového vnímání. Příroda je prostě tajemství, zahalené do mystéria a převázané záhadou. Tato formulace, i když to zní bombasticky, míří pravděpodobně do černého. O stvoření nemáme de facto ani potuchy. Jsme sice schopni likvidovat celé druhy a také to s velkým umem provádíme, ale nemůžeme si být jisti, že naše síť nemá díry. Věnujme ještě jeden pohled o něm tvorům, kteří zřejmě stále ještě těmito dírami proníkají, a přitom otřásají naším domečkem z karet zvaným spolehlivé vědění. Objeví se překvapující panoptikum. Nechme je defilovat, a to v řadě nikoli abecední. Prostě tak, jak přicházejí. Nečekaně a nesystematicky. Bájná zvířata, monstra a fantómy. Stopy ďábla. Podivné nálezy v oblasti anglického ostrova Canvey připomněly v 50. letech našeho století obyvatelstvu událost, které vylekaly a poděsily obyvatele Devonšíru o sto let dříve. Ji jsou obsáhle dokumentovány. Tehdy, v sněžné noci 7. února 1855, muselo něco podivného putovat po krajině a po lidských výtvorech. Ráno 8. února poznali lidé z hrabství, že měli nočního návštěvníka, který zanechal stopu, jakou by po sobě nenechal ani člověk, ani zvíře, ani povoz. A to ani v dnešní době. Sestávala z desítek tisíc maličkých otisků nohou, které očividně pocházely od dvounožce a silně připomínaly okovaná oslíkopítka. Asociace s Belzebubem byla po ruce, a to nejen kvůli vzhledu stop. Jakoby podle pravítka běžili více než 100 mil čerstvě napadaným sněhem. Od Topšemu a Bichtnu na severu do dálliše a Totne na jihu. Také obce Limstone, Exmouth a Tynemouth, Exeter a Devon dostali svou porci hrůzy, která brzy stopy začala provázet. Nebyli totiž vůbec normální. Dňáblovy stopy šly neomylně přes všechny překážky a objevovaly se i na nejnepřístupnějších místech. Bylo je vidět na střechách domů, štítech, plotech, zdích, doslova všude. Ať je způsobilo cokoliv, muselo to hrabstvím spěchat raketovou rychlostí, posedlet s žádostí nevynechat ani místečko. V Limpstone neexistovala téměř jediná zahrada, která by nebyla poseta stopami. Jistý pekař v Topšemu spozoroval, že stopa, která mířila přímo k jeho malému obchodu, metr před chodem zahnula v pravém úhlu a běžela vzhůru po metr a půl vysoké zdi, na jejímž vrcholu pokračovala zase jako podle pravítka. Přímočará přesnost otisků, jakou by nedokázala žádná živá bytost, představuje jen jedno z mystérií ďáblových stop. Jistě bylo i v oněch dnech možné takový lineární řetěz vytvořit nějakým mechanismem. Nevšak přes střechy a vysoké ploty, a už vůbec ne po čerstvě napadaném sněhu, aniž by člověk nebo mechanismus zanechal jakékoliv jiné stopy. Ještě neuvěřitelnější bylo překonání různých překážek, na kterých by každý jistě jiný, kromě tajemného návštěvníka, musel nutně stroskotat. Jeho, jestli to byl nějaký on, ale nemohlo nic zastavit. Ani kubka sena, skrz kterou stopa prošla, aniž by ji rozházela, ani čtyři metry vysoká zeď, přes kterou otisky končily, aby za ní zase pokračovaly. Ani tři kilometry široké ústí řeky Exe na jehož protilehlém břehu stopa běžela dál, jako by ono co si prostě skočilo na druhou stranu. Nicméně děsivá a nevysvětlitelná byla přesná, stále stejná vzdálenost 21 cm mezi jednotlivými otisky. Večer 8. února bylo celé hrabství na nohou. Muži pročesávali krajinu se zbraněmi v rukou neobjevili nic, jen ještě více stop. Na polích a střechách domů, v zálivu, poblíž Powderham Castle, voda opět nebyla překážkou, na těch nejnemožnějších místech, naprosto přímočaře, jeden otisk za druhým se stále stejnými odstupy. Záležitost způsobila pozdvižení ve světě novin. Times, Illustrated London News a další o tom psali několikrát. Nechyběla ani přirozená vysvětlení. Původci stop měli být vlci, klokani, ptáci, vidry, krysy, respektive také velmi originální, vlečná lana balónu. Jistý profesor Owens, který už udělal krátký proces s tajemným mořským hadem tím, že ho odhalil jako tuleně, Podal i zde jasnou definici nočních poutníků jezevci. Téměř všechny výklady byly v zásadě správné s ohledem na nějaké charakteristiky stop. Žádný ale nevysvětlil všechny aspekty. Diablovy stopy nejsou tak vzácné. Téměř identické otisky se každoročně objevovaly ve sněhu a písku na jednom pahorku poblíž polských hranic. Tak to lze číst v Illustrated London News ze 14. března 1855. Existuje také zápis z května 1846 v deníku antarktické expedice Sira Jamesa Rose. Zaznamenává objevení stop podobným kopitům na subantarktických Kergulenských ostrovech. K tomu je třeba říci, že tam nežije žádné zvíře, které zanechává takové stopy. Alespoň podle oficiálního stanoviska. Ať je to, co je to, pochoduje to a pochoduje. Už od 19. století koná tzv. jersejský dňábel své rejdy a zanechává stopy na plážích New Jersey a v okolí. Podobnost, která by je do očí spočívá ve skutečnosti, že i tyto otisky procházejí překážkami jako je například plot z osnatého drátu. Zdá se, že existují různé kategorie dňáblů. Půlměsícovité otisky s párem prstů menší a ne tak pravidelné jako ty z únorové noci roku 1855 v Devonu, byly objeveny v Belgii v roce 1945. V říjnu 1950 navštívil muž jménem Wilson osamělou pláž na západním pobřeží Devonu. Tam narazil na stopu, kterou očividně zanechal nějaký ďábel pozoruhodných tělesných rozměrů. Odstup mezi jednotlivými otisky kopyt činili dobré dva metry. Zvláštní byly dva faktory. Stopy nebyly vtlačeny, nejbež působily jako vymodelované z písku. Začínali bezprostředně před příkrou skalní stěnou, odtud vedli přímo do moře. Tato skutečnost pana Wilsona dráždila nejvíc, protože byl po odlivu první, kdo do toho místa v zálivu ze všech stran uzavřeného skalami vstoupil. Ještě záhadnější věci o stopách může sdělit cestovatel James Alan Rennie. Zřejmě potkal původce podivných otisků a neviděl ho. René a jeden frankokanadský psovod spozorovali v roce 1924 při přechodu zamrzlého jezera v severní Kanadě řadu velkých dvouprstých stop v pravidelných odstupech. Při jejich spatření se jinak neohrožený psovod změnil v třesoucí se uzlíček strachu. Když se později Rený bez doprovodu vracel přes totéž jezero, měl možnost se vcítit do psovodovy hrůzy. Jak sám líčí, byl asi půl míle od břehu, když se před jeho očima z nicoty začala stopa objevovat. Aniž by bylo vidět nějaké zvíře nebo živého tvora, vznikaly ty stopy jedna po druhé a nezadržitelně postupovaly v řadě za sebou přímo ke mně. Stál jsem tam jako skamenělý a ze strachu jsem nebyl schopen jediné jasné myšlenky. Otisky byly ode mě ještě 50 metrů, pak 20, pak 10, pak to plesklo. Hlasitě jsem vykřikl, když mi do tváře vystříkla voda. Otřel jsem si z očí, otočil se a viděl, jak stopy pokračují po jezeře. Tolik jeho slova. Bez souvislostí lze tuto zprávu právem spochybňovat. Osamělý muž na dlouhé cestě ledovými dálkami Kanady může být přepaden fantazí. James Alan Rennie nebyl sice neskušený nedělní výletník, ale přesto. V každém případě existuje spousta zpráv, legend, tradic a dokumentů o podivných stopách. Nebudeme se dále zatěžovat podrobnostmi. Jako jisté lze přijmout, že je na věci něco strašidelného, i když to nemusí mít nic společného s ďáblem nebo démony. Nabízí se jistá, byť odvážná spekulace ohledně tvorů, kteří v noci v únoru 1855 zanechali početné otisky nohou v řadě míst na pobřeží Devonu, zřejmě šlo o miliony stop a zmizeli navždy po divokém tanci v polích, loukách, poplotech a střechách. Jak jsme již naznačili, byl téměř o stolet let později, v listopadu 1953, vyplaven na pobřeží britského ostrova Conway podivný tvor. Nikdo předtím nic podobného neviděl. Nálezci pokryli to asi 80 cm velké cosy, které mělo tlustou červenohnědou kůži a neforemnou hlavu s vystupujícím párem očí mořskými chaluhami, a vyrozuměli úřady. Na tyto bylo příliš, a tak se obrátili na vládu do Londýna. Dva prostulí zoologové přijeli do Canvey. Zkoumali, měřili, fotografovali neidentifikovatelné stvoření a nakonec prohlásili, že není příbuzné ani podobné žádnému známému živému tvoru. Zřejmě to pocházelo z moře. Jeho končetiny dovolovaly pohyb ve skloněné nebo vstyčené poloze. Více nelze zjistit, protože učenci se rozhodli zoologickou záhadu jednou proždy zprovodit ze světa. Nechali tvora spálit a odmítli vydat jakékoliv oficiální stanovisko. Tato osvědčená zakrývací taktika by bývala měla větší úspěch, kdyby se 11. srpna příštího roku neobjevila další mašina. Reverend Joseph Owers o ní doslova zakopl, když šel na procházku po pláži ostrova nedaleko od místa nálezu prvního zvířete. Věc ležela v louži po předchozím přílivu. Duchovní poslal pro policii. Policisté to vytáhli na břeh, znovu dorazili experti. Tentokrát byla zkoumání provedena důkladněji. K oficiálnímu zařazení tvora opět nedošlo. Zvíře, nebo co to bylo, bylo téměř dvojnásobně velké než jeho předchůdce. Vážilo asi 25 liber a bylo dobře zachovalé. Mělo dvě velké oči, nozdry Ústní otvor se silnými ostrými zuby a žábry. Na místo očekávaných šupin měl růžovou kůži, která připomínala zdravé prase. Stejně jako jeho předchůdce stálo na dvou pahýlovitých nohách, které končily chodidly ve tvaru U. Vše ostatní zahalil pláští k mlčení. Můžeme se pouze ptát, zda tyto zvláštní, očividně neidentifikovatelné životní formy byly odpovědné za noční ďábelské stopy v Devonštíru o století dřív, nebo zda představují novou záhadu. Odpověď na to dodnes neexistuje. No a člověk v nouzi může zpřátelit se s myšlenkou, že v noci kolem pobíhají dosud neobjevení tvorové, přišlí z moře, a než přijde ráno, tak se vrátí zpátky nebo žijí v tajných úkrytech odloučeným životem. Ale spoň zrnko reality může na historikách o tvorech jako Bigfoot nebo Sasquatch být. Stejně tak na legendách mnoha národů nebo kmenů, které vidí chlupaté postavy pobíhat v lesích a podávají zprávy o setkání s dalšími exoty. Něco takového potkává vždy znovu i civilizované lidi. Problematickým se to stává, když se tyto bytosti jaksi nehodí na naší zemi. Tvorové odjinut. Občas se ukáží zjevy, které, pokud přitom jde o určitou formu života, by vlastně nemohly zůstat neobjeveny. Například člověk mol ze Západní Virginie jako v klasickém filmovém hororu začala tato vlna, která se převalila jedním z amerických států na Hřbitově. 12. listopadu 1966 kopalo pět mužů poblíž Klendendínu k hrob, když tu se cosi podivného sneslo z koruny jednoho stromu. Kroužilo to nad hlavami vylekaných dělníků, kteří něco podobného ještě nikdy neviděli. Ta věc nevypadala jako žádný pták, ale jako hnědý muž s křídly, jak řekl svědek Kenneth Duncan z Blue Creek. Pak to zmizelo mezi stromy. O něch pět mužů asi minutu pozorovalo, jak to klouzavě odlétá. Asi by byli na podivného netopířího muže zase zapomněli, kdyby se při rozhovorech v kruhu přátel neukázalo, že poletoval už i před očima jiných lidí. Jedna žena, která bydlela u Ohio poblíž Klendendínu, musela před necelým rokem uklidňovat svého sedmiletého syna, který si nechtěl nechat vymluvit, že viděl anděla, muže z křídly. Samozřejmě mu nevěřila. Známe přece dětskou fantazii a tak dále. Žena lékaře z údolí Ohája si to v létě 1966 takto usnadnit nemohla. Na jejím dvoře jí vyvedl z míry pohled na šest stop velkou bytost, která nad ní rychle přelétla. Připomnělo jí to předimenzovaného motýla nebo mola. Tyto případy byly ještě začátkem. V listopadu 1966 se z jednotlivých pozorování stala epidemie. Tři dny po hřbitovním výstupu muže mola jak mezi tím tvor začal být nazýván, s ním měli dlouhé setkání dva mladé páry. Paní a pan Skerbiovi a paní a pan Maletovi projížděli oblastí, která je známá jako kraj TNT, protože se zde za druhé světové války skladovala munice a výbušniny. Tento areál leží asi 7 mil od Point Pleasant v západní Virginii dotyčný muž Mol měl očividně kraj trinitrotoluenu ve zvláštní oblibě, jak se ještě mělo ukázat. V noci z 15. na 16. listopadu 1966 stál každopádně na okraji silnice, když oba manželské páry jeli kolem. On si věl na ně a oni na něj. Vypadal jako muž, jenom byl daleko větší řekl Roger Scarberry později. Řekl bych kolem dvou metrů nebo víc a měl na zádech složená velká křídla. Byly to však jeho oči, které oběma manželským párům nadlouho působily noční můry. Stále ještě se zděšením, vyprávěla Linda Scarberryová. Jeho oči nás úplně hypnotizovaly. Měl je velké a červené, jako brzdová světla u auta. Tento popis by mohl, zdůrazňují mohl, tvořit spojení mezi mužem Molem a událostmi, která se předchozí nocí stala v nepříliš vzdáleném Salemu. Přiznejme, že jde o čirou spekulaci, ale není zase tak docela scestná. Té noci viděl muž jménem Neville Partridge na poli dva kulaté červeně svítící objekty jako obrovské zářící oči. Jeho pes, německý ovčák jménem Bandit, vyrazil směrem k ním. Už ho nikdo nespatřil. Ačkoliv oba manželské páry nevěděli nic o neblahém osudu psa, stejně příliš nestáli obliší seznámení s temnou postavou. Roger šlápl na plynový pedál auta. Kraj TNT zůstal za nimi. Když se rychlostí přes 150 km za hodinu řídil po dálnici 62, která vede do Point Pleasant, zvolala náhle Rogerova žena zděšeně. Pronásleduje nás. Všichni čtyři později přísahali, že ta věc letěla v malé výšce nad nimi. Jeho křídla byla rozepjatá, musela měřit přes 3 metry. A neměl vůbec žádné potíže s tím, aby stačil rychle jedoucímu autu. Přitom se jeho perutě ku podivu nepohybovaly. Letěl za námi až na hranice města, podává zprávu Roger. Tam jsem si všiml mrtvého psa. Zváštní věc. Kvarteto zachvácené panikou zastavilo teprve u kanceláře šerifa Mason County a přepadlo zástupce Milarda Halstita se svou hororovou historkou. Ten ty čtyři znal a uvěřil jim. Společně se opět vydali do kraje TNT. Muže Mola nebylo nikde vidět, ale vysílačka v policejním voze začala náhle vydávat podivné tóny, srovnatelné s příliš rychle přehrávanou gramofonovou deskou. Noční letec byl v kraji TNT viděn ještě několikrát. Často více osobami najednou tak spozorovali podivné červené světlo manželé Wimsleyovi, když chtěli spolu s jistou Marcelou Benetovou, která sebou měla miminko Týnu, navštívit s přátelenou rodinu Tomasovu. Světlo kroužilo nad krajem TNT. Nic jim přitom nepřišlo na mysl. Zatím ne. Když dorazili k domu rodiny Tomasovi, který ležel v kraji TNT, Chtěl si Raymond Wemsley udělat legraci a zaklepat na okno svých přátel. K tomu už nedošlo. Paní Benetová vystoupila jako první s dvouletou týnou v náručí, když tu se za autem vynořila hrozivá postava. Šedé cosi, větší než člověk, s příšerně červenýma zářícíma očima. Marcela Benetová utrpěla šok. Malá Týna ji vyklouzla z rukou a ona sama klesla na zem v několika vteřinovém bezvědomí. Jako štvání běsy utíkali Vemsliovi k domu a za nimi Marcla, která zase přišla k sobě a zvedla dítě. Když pak ta věc štrachala po verandě sem a tam a okny civěla do domu, byly Vemsliovi paní Benetová a tři děti Tomasových uvnitř, rodiče nebyli doma, přímo ochromeni strachem. Eymond Vémsli vyrozuměl policii, ale nezvaný návštěvník na příchod policistů nečekal. Tento zážitek měl pro paní Benetovou traumatické následky. Po celé měsíce o tom nedokázal mluvit ani se svou rodinou a stala se trvalou pacientkou jednoho psychiatra. Muž Mol, milovníky komiks zvaný též Batman, se v té době ukazoval v oblasti měst Mason, Lincoln, Logan, Kavanach a zneklidňoval Nicholas Counties. Samozřejmě se to neobešlo bez oficiálních vyjádření. O slovo se přihlásili experti a šířili chlácholivé a uklidňující zprávy. Všechno bylo normální. Například doktor Robert Smith z Biologické fakulty Univerzity v západní Virginii vysvětlil, že jde o vzácný druh jeřába svědci, kterým ukázali jeho obrázky, popřeli jakoukoliv podobnost mužem molem. Roger Scarberry podotkl cynicky. Rád bych viděl, jak tenhle jeřáb dohání naše auto. Také medvědi, sovy, krocani a mnohá jiná zvířata byla nakonec vyloučena ze závodu o původcovství z matku kolem muže mola. Sám případ naplnil početné pořadače, Což zde nebudeme napodobovat. Kvantita sama o sobě není přece žádným důkazem, dokonce ani indicí. Souhrně se však se značnou jistotou dá konstatovat, že se nemůže jednat ani o masovou hysterii, ani o výskyt nějakého známého zvířecího druhu. Příliš mnoho svědků vypovídá nezávisle na sobě totéž. Rudé hypnotické oči, Překvapující letové vlastnosti: jednou tu věc dokonce pronásledovalo letadlo, nehybnost perutí během neuvěřitelně rychlého plachtění a mnohé další. V některých případech, kdy se tento tvor nebo co to je, objevil, vycházely z rádií stejné podivné tóny, jaké vydávala vysílačka policejního vozu zástupce Halsteeda. Koncem roku 1967 se bizarní letec začal objevovat stále vzácněji a nakonec se odebral zpátky do neznámých luhů, ze kterých asi pochází. Je sporné, zda ponurá událost, která se stala u jedné farmy poblíž New Haven v západní Virginii v dubnu 1969, je poslední známkou života muže Mola, nebo zda tuto část USA navštívila nějaká jiná podivnost, možná dobytčí Jack Rozparovač. Diskuze o tom stále pokračují. Toho dubnového rána nalezl Ernest Atkins svého 11 týdnů starého bígla ležet mrtvého na dvoře. Malý pes nevykazoval žádné stopy zápasu, jen měl v boku velkou díru s potrhanými okraji. Bíglovo srdce leželo vedle něj. Žádné známé zvíře to nemohlo způsobit. Nejpozději v tuto chvíli je na místě námitka, že se už po delší čas pohybujeme na velmi tenkém ledě odvážných spekulací. To je naprosto správné. Nic z toho, co bylo uvedeno, se nedá nezvratně dokázat, a moje domněnky představují v nejlepším případě hypotézy. Opět správně. Nic také nemá být dokazováno. To, o co se pokoušíme v třetí části knihy, není přesné účetnické dokazování. Je to předkládání bizarních událostí, jevů a přírodních fenoménů, které se poněkud spírají klasickému obrazu světa. Tak se nám, doufejme, stane jasným, že náš obvyklý obraz světa sice není falešný, ale že je příliš malý. Musí se zvětšit a nabídnout místo podivným bytostem, ať už pocházejí odkudkoliv, novým vlastnostem lidí, zvířat, rostlin a hmoty vůbec, a přírodním zákonům, které sice nemohou být exotičtější než ty, které jsou postulovány dnes, nicméně mohou být jiné.